konečně si na to video kliknu. Že ti to ale trvalo, jak pá bez sraní. Tak teď si sedni, čum a hlavně se z toho neposer. Takže čau to lidi, mé jméno je Gilmák a já vás vítám u dalšího videa ze hry Shakes and Fidget a jsme na postavice na S32, kde máme postavičku Gilmák, momentálně na třetí pozici. Dneska se pokusíme o mimozemce, co tady je, myslím, zrcadlení klasickým, myslím si, že jo, že to tak je, tady je, ano. No, co tady, no, je hodně těžký, je kurevsky hodně těžký, takže doufám, že vyhypujete tato videjko aspoň 200 lajkama, abych viděl, že opravdu o tu sérku máte zájem a že není rádi koukáte. Napište mi nějaký komentář, kdo ještě nemá odběr, tak určitě dejte odběr, hnedka vedle odběru si můžete kliknout na zvoneček, abyste viděli, že vlastně to videjko už vyšlo a nemuseli se dívat, kdy vyjde, takže... Protože u mě vycházejí prostě jakhle potřeb. A půjdeme rovnou na to, já to nebudu nějakým způsobem zdržovat. Od posledního videa, kdy jsem vlastně protáčel, teď byl Gold Event. Takže od posledního videa, omlouvám se, zase točím v noci, jako vždycky u mě zvykem. Tak od posledního videa jsem skoro nic nevyměnil, ne skoro, ale spíš nic jsem nevyměnil. Ty přemýšlím, pásek jsem vyměnil jediný, myslím, ten mi pad. A od té doby nic, už právě o 20 statů víc, dalo by se to možná něco vyměnit. Ta zbraň nevím, jak by dopadla, kdybych teď zkusil zase nahodit 5 věcí na item. Mohlo by to být zajímavý, no. Mohlo by to být podobný. Já si zkusím jenom protočit jednu věc, jestli už mi padají itemy, protože jinak díky Garetusovi a tomu klukovi, co tam předtím psal, nevím, kdo to byl, tak jsem zkusil tu vaši taktiku tady to, že tady teď kupuju všechno. Je to opravdu znát, jako je to tisíckrát lepší. I když mi nepadne vlastně ten třídenní nebo sedmidenní ten urychlovač, tak prostě dostanu víc než za ty tři, co jsem já tady upgradoval. Takže furt se učím, všichni se učíme, díky moc za radu. A půjdeme na to. Bude to klikání. Bude to o jedný, o dvou šancích, takže doufám, že nějakou tu šanci dostaneme. Když jsem ho zkoušel jen tak v offscreenu, tak jsem mu dával i za 5 mega, i za 6 mega teda, pardon. Ne, ne, ne. To byla ta šance, zrovna jedna z nich. Ne za 6 mega, dokonce jsem mu jednou ubral sám i 10 milionů, ale to byla haluz, kdy mu prostě oni neubrali nic, takže to bylo úplně jedno v tu danou chvíli, kolik vemu. Protože myslím, že mu zbylo 16 milionů po tom, co oni odešli, naši. Na střídačku a to bylo jasný, že to nedám. Ale ty příležitosti už jsem nějaký 3-4 měl a teď jsem za 8 milionů a koukejte, kolik mu jednou zbylo. Takhle, koníkunda pěkně zabrala. Kryt, 286 tisíc, ahoj, děkujem. Prostě hajzl jeden, prašivej. Jinak v tom druhém podzemí, tak tam mám ještě složitější hoňťáka, takže je to sranda. Teď jsem na takovém bodě, kdy... Prosím, aspoň jednou. Proč začal? Ta animace jak nestíhá, když přeskakujete ty souboje, tak to je prostě... Nevíte, kdy začnete. Po 9,5 tomu může zít. Začal jsem non-kritem, on mi dal 2 non-kryty a to stačí. Jednou jsem přežil 2 rány. Zase začal ty vole parchant. Ono to vypadá, kdybych začal já, ale tam je prostě... Ty vole, viděli jste to 8 milionů, tam je prostě ta špatná animace o tom, jak to nestíhá, takže to bere ty čísla, ještě to bere i od jinýho. Tak ale kunikunda teď zabrala, začali jsme krytem. Pojď. Jo, poty naštěstí pod Marka, ale mrdat na to, je dole, kunikunda, dobře ty holka. Ukládat to nechci. Ty vole, štěstí bomba. Tak co, za kolik? Za 900. No neberte to. Neberte to. No, aspoň musím jít kupovat. Tak. Serum. Tak silák, tak ten snad půjde lehčejc. To by mohla i kunikunda zvládnout sama. No. Je dole, 276. Už lezem nahoru, náhrdelník na všechno, co tam mám, to mám docela dobrý, 340, podíváme se, co tady mají ostatní, taky dobrý.
kvůli těm třem asi bych to nedělal, i když ty vole má strašný gameplay, teda, to ti povím. 245, no necháme to bejt, zatím takhle to rozeberu. Vypadnu za soketem, tak to asi udělám 8 z 10, obratňák. A poprvé bodky pro Marka, pojď ty vole, dáme další. Dáme hovno, protože přišel další kundibát, vole, do píči. No nic, vole, tak toho už nedám určitě, ale tohle, kolik má. Tam to měl o... No. Měl přibližně podobně stejně inteligence, ale... Ty vole, zase začal. No já jsem začal. Ty vole, to vypadá, že by mohl být možná stejně složitý. Děláte si prdele, já mu vzal 12 milionů sám. 12 milionů jsem mu vzal sám a škoda, že mám nový pásek. To chci vidět, ty vole, to chci vidět, chlapče. Jinou svěťáka, jo. Čím to na to? 1, 2, 3. 12,237 tisíc. A to jsem zač... Co to bylo za skurvený velký kryty, ty vole? To jsem začal normální ranou. To ne, tohle. 358, 354, tady odolnost vůči ohni 9%, tady je celková odolnost, ale to se mi vůbec nevyplatí. Bude zrovna, proč to nemůže třeba přívěšek, do prdele. Nevadí. Jo, Mr. Proper, pojď, vemu to taky. Tak jako, jestli dám v jednom videu tři inťáky, vole, věstěným, tak nevím. Ty vole, 8 mega mu beru. Ježíš, já jsem na něco zapomněl. A já na to nemám goldy, ale... Počkej, kunikunda je důležitá. Co tady mám za věci, ty vole, to si vydělám. Tak počkej. Zkusíme věžičku. Ta by mohla padnout. Možná. Dej kluci nechávají 50 milionů pro mě, no. 44. O, je dole, dobrý. Stali jsme pár goldů. By mohlo stačit. Jo, to bude stačit. Co tady máme? 293. Tepek hovnou šance na epic předmět. Lukáš, Bedolub. Pajtajová mega, ty vole. Pardon. Hoši. Tři miliony, ty vole. Tohle musí padat, ty vole. 7. Víte co? Zkusíme si ještě. Ještě si zkusíme tohle. Už mám o... Tady už mám osmičku gladiátora. Předtím jsem to zkoušel na sedmičce. Já si furt myslím, že na ní potřebujete aspoň desítku, abyste ho dali. Vole, zkusíme to. Kamaráde, třeba umřeš. Třeba umřeš, já si tady budu dva dny spát. Tohle ani nebudu klikat jako myší, tohle nemá smysl. Zkusíme ho, já si vždycky říkám, že na ní prostě zkusím z toho. Když to nepůjde, tak to prostě nepůjde. A už jsem mu nechal 130 tisíc jednou, to je prostě takový lákadlo. To je strašný prostě. Ale čím to na to, spíš mu neuberu nic, než bych mu něco ubral. No. A křuplo mi v lapti. Se napiju. Mám tady magnézium. To schválně, jo. Zkusíme to nechat jednou. Já už jsem musel tak 80krát vyhnout. Vůbec nechápu, že jsem mu mohl nechat 130 tisíc.
Já jsem dal jednou, teď jsem dal na Němce. Že takhle to jedou Němci, tak jsem to chtěl jednou zkusit, já to normálně jedu prostě přes toho, že jo. Přes, já to ukážu, přes koho. Já to normálně jezdím vždycky přes ohňotrasa a tady pak jedu prostě kudloheň, ne. Já jsem to mohl chypoč přes hmyz, to je úplně jedno, hmyzo zlat. Ale vy prostě nedáte tady tím, už nedáte tohle peklu blisa. Prý to je nereálný ho dát, no, tak já nevím, zkusím Honzíka. Zkusíme Honzu párkrát. 23 mega. 30. Prý mu jednou zbylo 500 tisíc, někdo psal ve videu. Já jsem na to neklik ještě, takže jsem se nemohl podívat. Ale já bych se jenom nasral. 8 mega. To zkusíme. Třeba padne, on dá dva levely, nebo nedá dva levely, no na 288 mu budu na konci. Jako už mu ubírám o dost víc než předtím. Prostě dostávám se častěji k těm 20 milionům. Někdy to ulítne třeba na 9. Na 500 tisíc třeba. Mě zjímá, kolik lidí na serveru už ho má. Podle mě ho Bender určitě, nebo Brender. Pak ho má určitě ten. Miraz ho má, si myslím, s Jinťákem má šance větší, že ho dáte, nebo větší nož, než u Siláka určitě. U Obretňáka nevím, ale mám na něj malý level. Omlouvám se, Miraz je vlastně ten, ty vole, jsem úplně vyspalý. Miraz je ten, že mám vlastně Berserk, takže tady toho, myslím, že ten ho má, Pug ho má. Brender ho má. Možná Don Salieri. Ten ho aký bude mít asi. Že byl první jako mimo tady to, kdo by ho dal. A pojďte. Pojďte. Ale já zkusím jednu věc. 732, jo. 742 a to nemám nic jako na to. Jako kdyby už mi to dávalo plus 2. Což nebude dávat. Víte, co myslím? Kvalita předmětu. Plus 1 jenom. Hele, asi to nebudu nějak pokoušet. Takže zkusím to ještě párkrát. Když tak Honzík má čas, že Honzíku? Nebo ne? Chceš už to jít odum dál? Pojď. Pojď kamaráde. Třináct milionů. Já nevím, proč mu koukám na HPčka, abych mohl zavřít oči, 900krát to zmáčknout a počkat, jestli tam nebude tabulka, že jsem dal level. 6 milionů. To jsou takový ty prostě... Jak to říct? Takový ty naděje malý. 14, no. 6 milionů znova. Fuha. A dáme to do 750, pak ho nebudeme pokoušet už. Chvilku zase. A zkusím ještě 50 pokusů na drakopíra. Škoda, že jeden prostě z nich aspoň nevíde, no. Ten drakopír, jako si myslím, že je menší šance než kladivář. Ty vole, 12 mega. Dobrý, no. Tak a teď jdem na to. Na tohle. Mně vlastně stačil úplně jeden úplně halus totální mega ultra halus pokus. Tak pojď. To
byla taková halus. To by fakt jako, to by bylo úplně. To má čas s těma, bohužel. Přijďte na to. Docela by mě zajímalo, jestli už ho někdo taky... Vím, že Demonkovi jsem videu říkal, že Zajaši ho myslím dal. Někdo prý na halus nějakých. Že do něj vymlátil, já nevím, 400-500 hůb a pak ho dal na 100 haluzácky. A nic. 680 a končím. Poslední pokus. No, nebyl tak špatný, ten nebyl tak špatný. A máme gem, že by gem. Gem ne. Tady se dokončil tohle. A mám naučeno, že bych měl vždycky něco stavět. Že se to vyplatí prostě stavět. A dáme stavět třeba trolí blokádu. Tak ještě zkusím těch posledních 80 hubíček zkusíme do kterého? Do píseční bouře? A je hodně podobná tomu zabijákovi. Ou, 10 mega. To by mohlo jako vyjít. Chápete, to prostě někdo v jednu tady něco klepe, ty vole, do prdele. Jediný, co se tady má klepat, ty vole, tak jsou koule o stůl, ale ne, vole, že tady bude klepat nějakým. Ty vole, tady někdo něco tluče prostě, ty vole. Pane bože. Nikdy někdo má právo se klepat, vole, člověk, co má epilepsii. V noci. Tak. Ne, že bych mu to přál, ale u něj bychom to pochopili. Tak jako 13 milionů sám nevím, takže kluci, přidejte se. Přidejte se do boje s náma. Break na zelení hovno. Ještě by to chtělo začínat, mít jako... Na rukavicích svitek, který zatím nemáme. Jak to vypadá se svitkem dalším? 54%. Zatím máme tohle. To jako mi padá dobrý. Tady prostě padáte lepší itemy nebo více itemů. XP. A více zlaťáků a zbraň. Tohle hodit a pak pivo, ty vole, a je to dobrý. Ale by to dobré. Zkusíme ryboheňa. Silák, co má 40 milionů HP. To už bych mohl spíš na Honzu kladiváře, ty vole. Tak nějaký boss, ty vole, nebo já nevím. Taky už jsem na ně vyházel asi 80 hub. 11 milionů, vole. Jsem teď jako v takový, vole, fázi, že umřu za vlast. Vstupte. Tamhle hodně podobný tam tomu. Pojď. Ne, zase začal. Kde začínáš? Devatenáct pokusů na něco. Zase začal prostě. Blbec. Teď jsem začal já. A nebylo to krytem. Přeží. Skoro. Skoro to přežil. Kunikunda jako vzala 6 mega, což je pěkný. Ještě jeden hezký pokus za ty tři. No, začal. Začal jsem já. Škoda. Škoda. 3 miliony 400. To byl hezký pokus. A závěrečný. No, snažili se.
Tak jo, dali jsme další dva levely. Já doufám, že se vám videjko líbilo. Jak jsem říkal, zkuste vytáhnout aspoň těch 200 lajků, ať vím, jak to tam pořádně pedete. Tak jo, mějte se hezky a čau!